Při povídání o stravě je třeba říct, co je pro ní důležité. Na první místo musíme postavit pravidelnost. Na dalších místech je potom kvalita stravy a její kvantita. Děti mají velkou spotřebu energie a aby ji získali zpět, musí správně jíst. Protože mají menší žaludek než dospělí, musí jíst o to častěji. Není vhodné jíst velké množství jídla najednou, protože jeho trávení zabere mnoho času a může vést k velké únavě. Naopak menší porce jídla se tráví rychleji a tělo je tak brzy připraveno na další aktivitu. Pokud je lidské tělo delší dobu bez jídla, ukládá energii z toho následujícího jídla raději do zásobního tuku, místo aby dobře vyživilo svaly a došlo ke zrychlení metabolismu. Nechce totiž riskovat, že postaví svaly, pro jejich výživu nebude mít dostatek energie. Pravidelnost ve stravě tedy snižuje riziko ukládání tukových zásob místo nárůstu svalové hmoty. Můžeme si to uvést opět na příkladu s autem. Auto má nejoptimálnější výkon, pokud jede stálou rychlostí a nemá v nádrži příliš mnoho paliva, které by jej zatěžovalo. Přebytečné palivo nepotřebuje, protože ví, že každých 100 km míjí čerpací stanici, tedy svačinu. Stejně tak tělo nepotřebuje žádné přídavné nádrže s tukem, stačí mu pravidelná strava. Každé dítě by mělo dodržovat režim snídaní, svačin, obědů, druhých svačin, večeří a druhých večeří. Jídla by měla být snědena každý den přibližně ve stejný čas. To umožní metabolismu zaměřit se na růst svalů, zvyšování výkonnosti a dobrou regeneraci. Pravidelná strava tedy vede ke správnému fungování celého organismu.